Čo se děje, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než ještě mu tátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám se u dalšího Robloxu. Dneska jsem tady sama a mám tady hru Work at Pizza Place. A je tam vlastně update halloweenský. Vím, že jste mi o tom právě psali na streamu, tak se jdeme rovnou na to podívat už teďka, když se na to koukneme vlastně, kde chceme vlastně pracovat. Tak tady zakasou. To vypadá úžasně, co si budem, fakt to vypadá libozně, když to tak řeknu, a jinak všímám si tady, že je tady jakoby novinka, nebo jak bych to měla říct, jo. Dřív tady je, že jo, myslím, že zelená plechovka, tak teďka tady máme krásnýho ducha, vypadá to hustě a vypadá to krásně. Jdeme se podívat dál, jak to vypadá, jasný, tady jsou pavučiny, dýně a jinak je to tady furt stejný, ok. Co máme tady? Ok, duch. To asi bude, myslím si, že stačit na tohleto místo, jasný. Tohle necháváme taky. A tady máme jasný duchy. A nebo můj barák. OK, tam teda teďka nepůjdu. Asi začnu dělat tohle a všímám si, lidi, tohle není moje postavička, už jsem si to všimla na začátku. A mám ten klasický skin, ale tady prostě mám jiný vlasy. Já nevím, jestli tady mám jako paruku, nebo jestli to mají všichni, nebo jenom já, nevím, ale prostě tady mám nový účes. To já musím říct, že mám celkem dost prachu, tyjo. OK, já si možná, sakra, co dávám všechny ty, bonus manažer, ha, díky. OK, já si možná tady chvilku zahraju takhle za tou kasou, samozřejmě to taková ta nostalgie. Že jsem na tom celkem dřív ujížděla. Samozřejmě bych možná chtěla utratit tyhle ty naše prašulky a kouknout se možná, jestli tady nejsou nějaký nové věci. Myslím, jakože, co si můžeme koupit do baráčku. To by se mi celkem líbilo. Ježiš, vykecávej se jinde, tady chci vědět, co si dáš. OK. A máme tady i nový vlastně postavičky, teďka už nechodí vlastně ty lidi, kteří tam jsou, kteří tam hrajou, že většinou že ho chodili, ale teďka tady máme fakt jakože masky, teda doufám, že to jsou masky, najednou teďka, ne, fakt je to zombík, tak tady máme krásné masky a vypadá to hustě. Až z toho mám trošku fakt jako husíku, že bych to asi nikdy nechtěla jakoby potkat, v ten den, nebo vůbec na ulici, ok, týpek bez hlavy, prostě vůbec bych to asi nechtěla potkat. Já se určitě ještě kouknu, ne, jo, teďka tam byla vidět ta zelená plechovka, jdem se samozřejmě podívat tady i jakoby venku, aby jsme nebyli jenom vevnitř, hele, Maky tam je, vidíte, mám tam klasický svoje vlasy, nevím proč tady mám prostě fialový mikádo. Ale vypadá to celkem zajímavě. No. Já si možná vezmu autíčko. Jo, vezmu si autíčko, tam takovou dálku fakt nepůjdu. A zajedem si domů. Jasný. Tohle jako... To je něčí barák? Nebo jakože... Co to je? OK. To bude něco, co Maky na to musí přijít, jakože jak, co a jak. Spíš musí se neřív načíst. Měli jsme teleporting. OK, aha, Maky už je Maky. Super, už nemám fialovou paruku. A jsem tady s lidma. Krásný dopis. Nebo dopis, asi takhle většinou začíná dopis, takže budeme tomu říkat, že to je dopis. A teďka... Typuju, že půjdem buď na tuhle stranu, nebo na tuhle. Nevím, která z nich to bude. Oh, Maky brečí, tohle vypadá celkem hustě, jak má úplně jiný obličej než normálně.
Ale mohli byste se vykecat, já už bych chtěla něco dělat. Po půl hodině, než se ty týpci vykecali se mnou, jakože nebudu to, nedávala jsem to sem, tak jako to jsem asi zestarla o 10 let, protože jo, byla jako ta atmosféra fakt jako naháněla hrůzu, jak to by tam byl ty zvuky hnusný a takhle, okej, okay, ale to vykecávání bylo úplně na mě až moc zbytečně zdlouhavý. Takže teďka už jsme někde, kde se nám to rozsvítilo konečně, ale stejně tam nemůžem. Ale jinak barák to vypadá jako hezky, že jo, předtím to bylo tady tmavý. A vypadá to zajímavě hezky a jasný klasika, takhle schody typu, že se tady bude něco dít, ale musí se prostě už vykecet, já už bych chtěla něco jako dělat. Člověk tady u toho fakt usne, konečně zase tady něco děje. Kdo v tomhle tom byl, tak úplně víte, jak se teďka cítím. Hrozně jednoduše, jo? Hrozně se cítím. Ok, přišel typu taťka toho ocesníka, který nám tady jako povídá. A teďka se taky půl hodiny bude vykecávat a snad pak se něco dozvíme užitečného. Ok, teďka nám asi přijde nějaká Mia. Bude jako jeho sestra, nebo nevím. Asi jo, já jsem to moc nečetla, ale typu, že jo. Jinak, jako musím říct, že se s tím dali fakt velkou práci, co se týče jako té stavby i toho příběhu, jak tam kecají ty zvuky a tak. Ale sakra, jako nejradši bych to líbla, jo. Ale já chci vidět, nebo chci se dostat až na konec a zjistit teda, co tam bude, ale zatím mi to přijde úplně extrémně zdlouhavý a zbytečný. Ha, že by? Dávně jsem čekala na tohle. Aha, získala jsem okej něco, aspoň něco za to utrpení. Fakt jsem se tady nudila, že jsem tady pila pití. Dávala si čokoládu, jako... Nevím, no. Jako určitě to je super příběh, já jsem sem nechtěla. Super příběh, jasný, mám to v inventáři. Ale zbytečný. Počkám. Nechci si to brát, protože nevím, co v tom bude. Já si teda dojdu konečně do... vážně jsi mě přejel do baráčku. Já sem už nezavítám, protože už tam nejdu, to bylo hrozný. To zatím dám pryč. To je prostý, hele, auto. Kradu, kde Maky bydlí? Já myslím, že mám nějaký hnědej barák, jo. Ale nevím kde. A moc mi to jako nezatáčí. Maky, kde bydlíš? Nebo bydlíš úplně někde jinde? Tady! Tak ne, mám černý. Nebo takovej divnej černý. OK. Od minula se tady nic nezměnilo, ale je rovnou teda tohle. OK, tak na to nemám, ale mohla bych si zase tisícovku tam dát, možná dvě. Co stejně s těma prachama budu dělat? Jdem se podívat do obchodu, jestli tady není něco novýho, ale typa bych, že asi moc ne. Skyward's Bed, to vypadá hustě. Jako mohla bych si to někdy dovybavit, co si budem, jo, ale Maky je líná. Maky je líná to kupovat a navíc se mi tady ty moc jako věci stejně nelíbí. Jako, co je fakt hezký, tak tahle televize je hezká. Kupuju si televizi. A řekla bych, že asi to bude všechno. Je, ty kytičky vypadají taky hezky. Sice nevím, kam je můžu dát, ale jsou fakt hezký. Ok, já si sem dám rovnou telku, že samozřejmě telka mi tady chybí, vidíte, jo. Telka mi tady chybí. Takže, já si sem hodím telku. Trošku jako obří telka. Ale fakt hustá. Teda předtím vypadala jinak, ale tohle je taky dobrý. Tohle je taky dobrý. Můžu to dávat ven? Nemůžu, tak čemu mi jsou ty kytky? Jo, sem to můžu dávat. Ok, na... věc, kde to vlastně růst nebude, si to dám. nebude to růst, ale mně se to líbí. A tohle si sem taky dám.
k čemu mi to bude doma. A tohle jako k čemu. Ok, tak to tam dávat nebudu, to se mi nelíbí. Ok, nechám to asi takhle. A já se vrátím zpátky do našeho, do naší práce, takhle, do naší práce. Teďka jsem tady šlápla na tohleto. A mám sem odníst, nebo jako mám mít normálně klasicky, jako na Halloween, jak chodí děti, jako v cizině, ne u nás, pro bonbon. Je, to bylo i minulý rok, to si pamatuju. To si pamatuju, až jsi mě přijel, přijel jsi mi hlavu, kámo. Tohle bylo i minulý rok, že jste chodili a sbírali a pak vlastně jste toto něco dostali. Ok, je to stejný, asi to nechali jako z minulého roku, ale i tak já se vrátím teda do práce. Stejnak asi nejvíc, co mě tady na tomhle tom baví, tak je dělat ty pici. To je asi fakt jako moje nejoblíbenější činnost, ale je blbý, že když tam nemám lidi tady jakože, který mi ty pici neobjednává, tak to je pak na prč, jo. Pak čumíte a čekáte. Tak trochu se mi asi sekla hra, protože mi sem nechodí lidi. Asi, jo, nevím, prostě nějaký bug možná. Nepamatuju si, že by to dělalo i dřív. Ale myslím si, že tady bychom to mohli ukončit, protože nemám co jiného tady dělat. Koukali jsme se teda na ten updatík, co se týče Halloweenu, ten dům, ok, super, že ho vymysleli, vypadá to moc hezky, ale úplně nic moc, ok, dostali jsme postavičku nebo dekoraci, ale úplně to stálo za prd a jediné, co tady nechali vlastně z minulého roku, co obnovili, tak je sbírání vlastně těch bonbonů sladkostí a za to si určitě pak něco pořídíte, což bylo na pravé straně, jsme šli vlastně odsaď domů, kde byl ten hřbitov a jinak dekorace úplně super peckoidní, ale jinak tady furt je to stejné. Je škoda, že ten barák fakt stál za starou bačkuru, ale třeba na Vánoce, pokud něco vymyslí, tak to bude dobrý, si myslím, a my to teda tady ukončíme krásně a doufám, že se vám to líbilo. A jinak napište mi do komentářů, co si myslíte o to story, nebo v tom story, co jsme byli. Za mě to stálo prostě... No, nebudem to dál komentovat. My se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.